Na kterém filmu vás nejvíc bavilo pracovat? No tak na většině filmů, a kdyby mi to nebavilo, tak bych na tom vůbec nepracoval, ale samo sebou, že jsou filmy, které jsou v tomhle směru jako výjimečný a neustále to opakuju, to byly všechny Vláčilovy filmy, no a pak Formanovi. A nebo například mě hrozně bavil Menzlovi Postřižiny. Jo, tak takových filmů bych mohl vyjmenovat jako dost, ale zase na druhé straně jich je spousta, na kterých si zapomenout. I don't believe it. The whole city is talking. You hear it all over. What a story. What a scandal. What a comedy. What a tragedy. Ta oblíbenost, nebo to, že si na ně člověk takhle po letech vzpomíná, do jaký míry souvisí s osobností režiséra? No, to je rozhodující, protože všichni ostatní jsou jenom subalterní pracovníci. A jak je špatný režisér, tak je špatný všechno a opak je pravdou. A režiséři, jako Forman nebo Vláčil, nebo Krejčík, to jsou prostě osobnosti, které vtisknou tomu filmu tvář a spolupráce s nima je báječná, dokonce oni vás nijak neovlivňují. Režisér tak tohohle typu je člověk, který má tolik starostí s tou režií, že prostě, když už si vás vybere, tak vám dá důvěru a nechá vás pracovat. A takový ty režiséři jako B a C, jo, tak ty se ty mluví do všeho, jenom aby nemuseli věnovat pozornost režii. Tell us about Wolfgang, Amadeus, Mozart? How good is he? This Mozart. Jak důležité jsou peníze, finanční zabezpečení toho filmu pro vás, pro vaši svobodu jako kostýmního výtvarníka? Samozřejmě, hlavně pro mě to byl po celoživotním natáčení v reálném socialismu, kde jsem musel čekat na zbytek látek po manželkách z ústředního výboru. Tak potom, když jsem se dostal ven a mohl jsem vybírat materiály podle své libosti, tak to byl prostě zázrak. Ale samo sebou pak jste taky omezená rozpočtem a tak dále a američtí producenti nejsou žádní lidomilové a potyčky jsem s nima zažíval třeba o počtu kostýmů, který to budou zapotřebí a tak dále. Takže finance jsou často velice rozhodující a dochází až takovým tragikomickým momentům, jsem zažil na Larry Flintovi, že tam nějak zápasili také s rozpočtem a vozili mě přes půl Ameriky, abych sehnal nejlevnější knoflíky, které jsem pak sehnal, ale byly 10krát dražší než ty, které jsem vyhrál původně, protože jsme cestovali půl Ameriky. He is divinely inspired. He is arrogant, vulgar, obscene. Jakou roli hraje ta spolupráce s filmaři v celé vaší umělecké tvorbě? Filmaři, bych řekl, to na mě nemělo žádný vliv, ale vliv mělo filmové prostředí pro mě. Prostě filmové ateliéry opuštěný, v klidu, nebo velice důležitý pro mě byl způsob filmového osvětlení, s kterým jsem pak vycházel i ve volné tvorbě, poněvadž to je něco mimořádného a s tím se v běžném životě člověk nesetká. A prostě setkání s prázdným prostorem ateliéru, no to pro mě byla ohromná inspirace.